Hotelový komplex, skládající se z hlavní budovy a přízemních jednopatrových budov, se od nového centra Hurghady nachází asi 15 minut jízdy hotelovou dopravou nebo taxíkem. Ubytování v hlavní budově je poskytováno klientům s polopenzí. Ubytování ve vilkách u moře, sekce Diamond Elmas, je pouze pro klienty all inclusive. Celý hotelový komplex vám nabízí velké množství služeb, zábavních i sportovních aktivit. K dispozici máte několik restaurací, barů, snackbarů, obchodů, kaváren, noční klub, diskotéku, herny, beauty centrum, bazén, dětský bazén a lehátka a slunečníky s ručníky jsou zdarma. Zdarma je přístup na hřiště na volejbal a basketbal, zpívající fontánu a denní a večerní animační programy. Za poplatek fitness, sauna, masáže, tenisové kurty, squash, centrum na potápění a vodní sporty. Všechny pokoje jsou klimatizované s možností dvou přístýlek, vlastním sociálním zařízením, minibarem, satelitem, telefonem a trezorem. Pokoje mají vlastní balkon s výhledem na moře či na hory. Stravování je formou polopenze, snídaně a večeře formou bufetových stolů nebo all inclusive, snídaně, obědy a večeře formou bufetových stolů, lehké občerstvení během dne, místní alkoholické a nealkoholické nápoje, káva a čaj.